V tomhle videu budu mluvit o tématu, které je velmi palčivé pro hodně žen i mužů v oblasti intimity. Je to téma, na které narážím vždycky zas a znovu mnoho let. A je to i téma, ke kterému jsem napsala mnoho článků a natočila i některá videa už od roku 2012. Přesto je to něco, co stále není v obecném povědomí, i když by to bylo velmi, velmi užitečné. A o co jde? Jako lektorka vztahu a intimity se pochopitelně setkávám s tím, že mnoho dvojic se trápí, že jejich sexuální život není takový, jaký by si přáli, že necítí tolik, kolik by chtěli, nebo že se třeba setkávají i s bolestivostí. A ty souvislosti, proč se tomu tak děje, těch může být celá řada. Ale já se teď zaměřím jenom na jednu z nich, která je poměrně hodně častá. A je to necitlivost, nebo určitá snížená citlivost, nebo vyšší iritabilita, která je spojená s jizvami. A možná si teď říkáte, ano, některé ženy mají jizvy v oblasti pohlaví, protože při porodu prošly nadržením nebo nástřihem. Ale pozor, ono se to netýká jenom těchto jizev. Patří sem i císařský řez, patří sem operace slepého střeva, patří sem jakýkoliv zásah do bříška a s tím vznikají jizvy, které způsobují sníženou citlivost, necitlivost. Není to jenom ta jizva, kterou potom vidíte v oblasti břicha, ale jsou to i další dvě vrstvy jizev v těch spodních vrstvách břicha. A i tyhle jizvy působí na naše prožívání, a to fyzicky i emočně. Tu jizvu si můžete představit tak, že ona vytváří v té tkáni a tím pádem ve zbytku těla napětí. Zkrátka něco, co sešijeme, je to jako když zašíváme látku, svetr, tak ta okolní látka a tím pádem tkáň v oblasti těla se stáhne, napne se. A necitlivost, která vzniká, nebo někdy to může být bolestivost, a pro některé ženy i velmi, velmi dlouho, po vzniku jizvy nejenom týdny, ale třeba měsíce, dokonce i roky. Ale pro velkou část těch, kdo nějakou jizvu mají, po u té době zahojení to je snížená citlivost nebo necitlivost. A ta je nejenom v oblasti jizvy, ale je i v té přilehlé tkáni, což mnoho lidí vůbec ani nenapadne, že ta necitlivost se bude rozrůstat. A rozrůstá se, pokud se té jizvě nevěnujeme, pokud ji nemasírujeme, pokud vlastně nepracujeme dál s tou tkání, aby zůstala taková měkčí a flexibilnější. Pochopitelně ta jizva už nikdy nebude zpátky, jak to bylo dřív, ale máme ohromnou možnost ovlivnit, nakolik ta jizva je stuhlá a necitlivá, nebo případně dokonce i bolestivá, nakolik je stuhlá a necitlivá ta přilehlá tkáň a dokonce i nakolik třeba souvisí jizva v břiše s bolestí nohy nebo bolestí hlavy, což mnoho lidí vůbec nenapadne, řeší bolest hlavy a nedojdou jim ty souvislosti, protože nemají třeba fyzioterapeutické vzdělání, že ta bolest hlavy souvisí s tím, že je větší napětí v oblasti břicha. A nebo noha, to samé. Setkala jsem se s tím, že někdo řešil bolest nohy a léčil nohu, ale to nebyla noha, to byla zase břicho a napětí v břiše. Tak to je ta fyzická souvislost jizev. A když jsou to jizvy v oblasti bříška, pánve nebo pohlaví, tak kromě toho, že ovlivňují naše tělesné a emoční prožívání, tak docela silným způsobem zasahují i do prožitku intimity. Ta fyzická stránka může být snížená citlivost nebo bolestivost, že to vyloženě i bolí. A pak je druhá stránka a ta je emoční. A souvisí s tím, že když ta jizva vznikala, tak to pro mnoho lidí byl takový náročnější emoční zážitek. Byl tam smutek, nebo tam byla i zuřivost, co je velmi zajímavé si uvědomit, že dokonce, když jsme v narkóze a ta jizva vzniká v narkóze, to znamená, my to nemůžeme jako sledovat, tak ale i to tělo má takovou svoji, řekněme, až jako zvířecí reakci, kdy se chce bránit. Je to vlastně to, co dělá ten živočich v nás, když se někdo přiblíží a jde nás řezat do břicha, tak je tam ohromná zuřivost. A ta pochopitelně zůstane nevyjádřena vlivem kontextu a z velké části i vlivem té anestezie. Ale znamená to, že ve výsledku my jsme v sobě měli takový velmi silný impuls něco udělat
a neudělali jsme to, protože jsme nemohli, protože se to nehodilo, protože Bůh ví co. Ale i tyhle zastavené emoce nás ve výsledku stojí strašně moc energie. A to i mnoho let po vzniku té jizvy. Jo? Můžete si to představit tak, že to tělo mělo určitý impuls zakřičet, bouchat, divoce se projevovat, plakat. A my jsme civilizovaní, takže nic z toho si jako pořádně nedovolíme, anebo i jak jsem vysvětlovala, je tam anestezie, takže my nejsme v té bdělé formě součástí toho prožívání, takže tam nedojde k tomu emočnímu vyjádření. Ale můžete si to představit, že ty jizvy, jakoby, nebo ty emoce, že tam dřímají pod povrchem a my na ně dáváme takový víko, protože nás to ruší, protože nechceme být vzteklý a nechceme být smutný, tak to tlumíme, to je podvědomý proces. A vlivem toho se někdy třeba i právě vyhýbáme milování, protože milování může iritovat nejenom tu fyzickou stránku, ale právě i ty emoce. A zase, je to hodně takové podvědomé, takže v praxi se to projevuje tak, že my radši jsme nepříjemní, odradíme partnera, vůbec ještě než k čemukoliv dojde, abychom se vlastně ubránili tomu, že když bychom se otevírali ve světě intimity jeden druhému, tak jako první přijdou na povrch právě ty emoce, které nechceme mít. A tuhle dynamiku zná málo kdo. A když už by ty emoce přicházely, tak si s nima potom nevíme rady. A když už by si s nima věděla rady ta žena, že si řekne OK, tak já si zapláču, prostě přišlo to na mě, tak se zpravidla stane to, že z toho znervózní partnera, jako co se děje, je něco špatně. A nezná ten kontext, nenapadne ho, že to je souvislost, která patří do minulosti, že to je něco, co mohlo být třeba před 10-20 lety. A to se děje právě, když chceme jít hlouběji v tom intimním prožívání, do větší hloubky, do větší intenzity, do větší lásky. Nemusí se to nutně projevit, když máme takový jako rychlejší sex, kdy jsme zaměření na rychlé vyvrcholení a tak si to jako užijeme spíš povrchnějším způsobem. Takže neslumí to naší sexuality úplně, ale když bychom šli do větší hloubky prožívání, do hlubší intimity, tak potom tyhle zážitky, pokud jsou nespracované, tak mají tendenci okamžitě jít na povrch. A protože většinu lidí to zmate, tak zase honem nasadíme víko a schováme to. Ale běháme potom po světě s větším napětím, protože pořád tam musíme držet tu poklici a je to velmi vyčerpávající fyzicky i emočně. A tyhle souvislosti drtivé většině lidí pořád stále nejsou úplně známé, protože by nás to zkrátka nenapadlo. A je to jak ta fyzická stránka, kde jenom velmi malé procento lidí, kteří třeba opouštějí nemocnici po nějaké operaci nebo po porodu a je tam ta zjizvená tkáň sešitá, tak velmi malé procento lidí se dozví, že by s tou jizvou měli pracovat, že by si ji měli masírovat, že by měli používat ricinový olej, aby se to změkčilo, nebo nějaký další olej na změkčení té zjizvené tkáně. A občas se to stane, ale je toho velmi, velmi málo, aby taková informace přišla. Většina lidí odejde s tou jizvou domů a neví, že by bylo užitečné se jí nějakým způsobem věnovat. Další, co nevíme v té populaci, v té širší veřejnosti, je, že s tou jizvou lze pracovat a změkčit ji a jakoby zeslabit ten, řekněme, jako negativní tlumící vliv jizvy i po 10, 20, 30 letech, že nezáleží na stáří jizvy a pořád s ní jde pracovat. No a další, co nevíme, jsou ty emoční souvislosti, že je to zpravidla i hluboká emoce, která je tam schovaná a jakmile se na tu jizvu sáhne, nebo stačí, že se na ní podíváme. Setkala jsem se mnohokrát s tím, že někdo, kdo má jizvu, tak se na tu jizvu nerad dívá, nerad se jí dotýká. Nedej bože, aby tu jizvu viděl nebo se jí dotknul někdo jiný. Ale přitom právě to je léčivé. A pokud zrovna vy, kdo mě posloucháte, nějakou jizvu máte a pomyslíte na ní a je vám to takový jako nekomfortní, že jako víte, že to by se mi jako nelíbilo úplně, nebo můžete cítit, že vám nastoupává smutek, tak to je právě to, co popisuju. A já vám řeknu ještě jeden příběh, který se odehrál před pár lety, kdy jsem potkala ženu
A ona, když zjistila, že pracuju v oblasti vztahu, tak se otevřela a svěřila mi, že už 8 let nespí se svým partnerem. A tak já jsem jí říkala, no a co se stalo před těma 8 lety? Když je to 8 let, tak před těma 8 lety se něco stalo. A ona říká, no já jsem před 8 lety přišla o prso a nemám prso. A už jenom jako to mluvila, tak měla slzy na krajičku a já jsem jí vlastně popisovala ten kontext a vysvětlovala jsem jí, že to je právě ono. A vysvětlovala jsem jí i, jakým způsobem ona by mohla pracovat s tou svojí jizvou, že první krok je, že prostě jde před to zrcadlo a podívá se na to prso, které tam není, podívá se na tu jizvu, která tam je a bude zhluboka dýchat, bude se dívat a ona už plakala, jenom jsem o tom mluvila, takže a bude plakat, vezme si box s kapesníkama a prostě dá ty emoce ven. A bude se svojí jizvy dotýkat, bude jí hladit a dovolí, aby to tělo prožilo to, co potřebuje. Další krok je, že se otevře tímhle způsobem před svým partnerem, vysvětlí mu ten kontext a pozve jeho, aby se díval a aby jí hladil. A tak to už brečela úplně. A to, co popisuju, je reálný příběh a je to základní dynamika, kterou pozoruju kolem jizev. Samozřejmě jsou i lidé, kteří s tou jizvou třeba intuitivně začali pracovat, intuitivně si ji masírovali, nebo si k tomu zjistili další informace, nebo si dali ten prostor vyjádřit emoce, ale k tomu dochází spíš málo kdy. A právě proto je důležité o tomhle tématu mluvit, šířit informace, protože samozřejmě jizvu má snad každý druhý a každý třetí má jizvu, která je hlubší, výraznější. Nemluvím teď o říznutí nožem, když jste se malinko pořezali prostě do prstu, ale o takových zásadnějších jizvách, které třeba souvisí i s ohrožením života. Pochopitelně se to netýká jenom jizev, které jsou u žen a v oblasti bříška, jsou to i další jizvy, které jsou po úrazech, na noze, na ruce, v páteř, hlava, cokoliv dalšího. A právě proto pořádáme i seminář s názvem Léčení jizev, kde se zaměřujeme, jak ty jizvy léčit, jak s nimi pracovat i po 10, 20, 30 letech od doby, kdy ty jizvy vznikly a jakým způsobem uvolnit ten limitující náboj, který tam pořád ještě může být a velmi často bývá a který nám zasahuje do života, který limituje naše uvolnění, který limituje i naše tělo na té fyzické stránce, které může způsobovat i bolestivost. A ta druhá souvislost je pak i souvislost emoční, kdy skrze tu vědomou práci s jizvou dovolujeme, aby se uvolnily i velmi hluboké emoce. A já jsem zmínila, že v kontextu jizev často vlastně je i na talíři to téma ohrožení života, takže souvisí to s velkým strachem a s našimi základními instinkty a s velkým smutkem. Takže tohle všechno potřebuje být uvolněno, no, protože když se něco stalo a my jsme to v sobě jakoby spolkli a nedali jsme prostor pro to vyjádření, tak nás to dál a dál stahuje a drží zpátky. A proto takové pouštění s plným vědomím toho, že wow, teď už jsem v bezpečí, teď už se nic neděje, to patří do minulosti, ale já si dovolím to cítit, přináší obrovské uvolnění. Výsledkem léčení jizev je obrovský příliv energie a ve výsledku uvolnění prostoru pro radost, pro živost a doslova i citlivění té tkáně a přilehlé tkáně. Takže je to něco, co vřele doporučuju všem, kdo jizvu mají, aby se víc seznámili s tím postupem, jak s tou jizvou pracovat. A pokud je to váš případ, tak máte jedinečnou příležitost, protože my teď na konci srpna, myslím, že je to 22. až 23. srpna 2020, po několika letech otevíráme víkendový seminář Léčení jizev, který proběhne v Praze v sobotu a půlka neděle je to. A vřele vám doporučuji, abyste na něj přišli. Je to kurz, který pořádáme jen velmi zřídka a zase ho dlouhou dobu pořádat nebudeme. A pokud byste chtěli, tak v neděli odpoledne po tomhle kurzu ještě navazujeme přepisem limbického otisku, kde je ještě několik volných míst.
A detaily se dočtete na mém webu denisapalečková.cz, kalendář akcí, a tam najdete vše potřebné. Chci vás taky požádat, abyste tohle video sdíleli, pokud myslíte, že to je užitečné, pokud byste to chtěli dostat i mezi vaše přátele, protože z mého pohledu je to velmi, velmi důležité téma. Narážím na něj znovu a znovu. Setkávám se s tím, že partneři se strašně trápí v oblasti jejich sexuality, že ta žena nic necítí nebo že jí něco vadí a vlastně je vůbec nenapadné hledat v kontextu té jizvy nebo jizev, které v těle jsou a které obrovským způsobem můžou přispívat k tomu fyzickému a emočnímu diskomfortu, který tam je. Takže děkuji za sdílení, mějte se moc krásně a budu se těšit zase na viděnou.